Strana 27, cvičení 6, přečteme si zadání, vyřešte slovní úlohu. No, trošku delší úloha, tak se do toho pustíme, to nám nevadí. K tomu, aby jeskyňky smolíčka dobře vykrmily, potřebovali, aby smolíček snědl každý týden 1 kg cukru. Protože smolíček ve zlé přetuše cukr odmítal jíst, jeskinky mu každý den přinesly dva litry kolového nápoje, který smolíček vždy s chutí vypil. Dosáhly jeskinky svého cíle, když víme, že 100 ml kolového nápoje obsahuje 11 gramů cukru? Kolik cukru bylo obsaženo v kolovém nápoji, který smolíček vypil za týden. No, mnoho informací, vypadá to složitě, v tom si musíme udělat nějaký pořádek. Tak, jeskyňky, krmili smolička to si vypisovat nebudem, to bude až do odpovědi, ale co s ním chtěli dělat? Aha, týden jeden kilogram cukru. Tak to si už zapíšu, týden za jeden týden, jeden týden, jeden kilogram cukru. Tak, on to nechtěl, tohleto. Tak co místo toho? Tak mu dávali každý den dva litry kolového nápoje. Takže jeden den, dva litry nějakého kolového nápoje. Tak, který smolíček z chutí vypil. Takže tohle, no to je tady vidět dosáhli jeskinky svého cíle, tak co já musím? Já vím tady, že ještě tady jsou informace, že 100 mililitrů obsahuje, čili ne žádné rovná se, ale tečky, 11 gramů cukru. Takže tohle to je ten nápoj, kolový nápoj a tohle to je ten cukr. Tak, ale, no, tohle jsou mililitry, tady vidím litry. Takže já si v první řadě musím říct, kolik má jeden litr mililitrů, a to je jich tisíc. Tak, a já znám cukr ve stovce mililitrů, takže abych znal v jednom litru, což je tisíc mililitrů, tak to musím vynásobit deseti. Takže, 11 x 10, jenom 0 k tomu, 110. Takže teď už vím, že v jednom litru je 110 gramů cukru. Ale to je ještě málo. Já potřebuji na ten jeden den 2 litry. Takže to bude dvakrát tolik. Takže 110 krát 2 rovná se 220. Takže 220 gramů je ve dvou litrech, tak to už si sem dopíšu ve dvou litrech kolového nápoje, který je dostali cukru. Dostali do smolíčka. No. A teďka to je jenom jeden den. A já potřebuju tomhle tom jeden týden. Týden má sedm dnů, takže já si tady napíšu ještě jednou jeden týden. Takže ten jeden den, těch 220, já vynásobím sedmi, protože to je sedm dní. 220 krát sedm, rozložím si to na 220. 200 krát 7 je 14 400 plus 140 a to se rovná 1504 1540. Takže za jeden týden, oni do něj dostali 1540 gramů cukru. Aha. A teďka. Porovnat s tímhletím, to k, jeden kilogram má tisíc gramů, takže to je jeden kilogram, jeden celý kilogram a pozor, ještě 540 gramů navíc. To je vlastně polovina kilogramu. Oni do něj dostali daleko víc, než když by uh, snědl uh, ten jeden kilogram cukru. Takže nám se a jejich záměr podařil a oni ho vykrmili ještě daleko kvalitněji, daleko více, když mu ta, ten kolový nápoj chutnal. Takže podíváme se na to řešení, jasný, takhle, svého dosáhli, no, 1540 gramů cukru, když Denně někdo vypije, nebo tady vypil ten smolíček 2 litry kolového nápoje. To je teda cukru. No, možná, že výsledek téhle slovní úlohy je trošku podnět k nějakému zamyšlení.